Kamenčky papír. Kamenčky papír. Kamenčky papír. První teda asi. To si vybíráme. Tak začneme, jsi starší. Dík. Zkusím leden. Január. Február. Marec. Maj. Jun. Julaj. Jul. Dukla. Sparta. Slavie. Liberec. Plzeň. Dám ještě dvě. Baník. Brno. Zkusím Teplice. Žižkov. Bohemka. Olomouc. Pozdě, pozdě. Petr Čech. Vlašil. Milan Baroš. Vyfaluši. Jan Kulovský. Rosický. Grigera. Kole. Galásek. Šmitr. Jo. Dík. Otočil jsi to.